Vítejte u dalšího festování. Dneska si ukážeme festovní vodováhy. Krásná červená barva, takže vodováhu nepřehlédnete a skvělý design. Nejenom vzhledem pěkná, ale hlavně účelná. Kvalitní a silný profil, to je, že vodováha něco vydrží. Dále odolná proti nárazům, což montážníci nebo na stavbě řemeslníci opravdu ocení. Když budete vodováhu házet Karlovi a spadne na zem, nic se jí nestane. A po zadriblování přichází přihrávka neboli střelba na koš. To jsme si nechali trošku unést. Teď zase zpátky k informacím. Já tady mám konkrétně 40, 80, 120, ovšem délek je daleko více, můžete mít až 2metrovou. A zajímavé je se podívat na libelu, protože díky tomu tvaru, ve kterém je bublinka uložená, můžete sledovat pod úhlem 270 stupňů, to znamená, že vidíte opravdu skoro ze všech směrů. A ty rysky po stranách, pomocí nich můžete měřit 1% nebo 2% sklonu. Což ocení podlaháři nebo instalatéři. A libely na vodováze jsou tři. To znamená, můžeme vážit jak vodorovně, svislé, tak i pod úhlem 45 stupňů. A praktický madla. Do jedné ruky, do druhé ruky nebo obou ruč. Já si jdu ještě zadriblovat a u dalšího festování ahoj. Chytl.